Vážená poroto, vážení diváci, jmenuji se Anna Malínská a jsem z Gymnázia Elišky Krásnohorské. V tomto videu bych vám ráda představila svou středoškolskou odbornou činnost na téma využití individuálního akustického monitoringu ke sledování zpěvné aktivity a interakcí stenadů obecných. K tomuto tématu jsem se dostala díky doktorce Tereze Petruskové, kterou jsem oslovila. Toto téma je mi velmi blízké, jelikož se ornitologii zajímavě věnuji již od malička. Na začátek promluvím o ptačích hlasových projevech. Ty se dělí na kontaktní hlasy a zpěv. Kontaktní hlasy bývají zpravidla kratší a slouží k základní komunikaci mezi jedinci. Jde například o různé varovné hlasy nebo žedonění mláďat o potravu. Oproti tomu zpěv bývá zpravidla delší a složitější a hraje klíčovou roli během reprodukce a také při vymezení a následné obraně teritoria. Individuální akustický monitoring je metoda individuální identifikace živočichů, která funguje na základě specifických hlasových projevů jedince. Probíhá tak, že se získají nahrávky, které se následně analyzují v počítačových programech a přítomní jedinci se identifikují. Aby bylo možné tuto metodu použít, je nutné, aby zkoumaní živočichové měli své hlasové projevy jedinečné a stabilní v čase. Metoda individuálního akustického monitoringu je specifická v tom, že netvoří negativní vliv člověka, ke kterému může docházet při různých odchytových a značících metodách. Prvním cílem mé práce bylo zjistit, jak se u stenadů obecných liší zpěvná aktivita a množství zpěvných interakcí v průběhu hnízdní sezóny. Mým druhým cílem bylo zjistit, zda a případně jak se liší struktura zpěvu samců stenadů obecných při solovém zpěvu a přespívávání. Modelovým druhem mého výzkumu je stenad obecný. Jde o pěvce z tělí stenadovitých, který vyhledává rozmanitou zemědělskou krajinu a je rozšířen po téměř celém území České republiky. Jde o běžný druh. Za posledních několik desetiletí však jeho početnost klesá. Pro Českou republiku je ten pokles zatím jen mírný, avšak západoevropská populace už zaznamenává pokles poměrně výrazný. Důvodem je zejména změna způsobu hospodaření a intenzifikace zemědělství. Stenad obecný je pro Českou republiku stálým druhem. U stenadů obecných zpívají pouze samci. Samice a mladí jedinci se ozývají kontaktními hlasy. Ten zpěv je poměrně jednoduchý a krátký a skládá se z počáteční a koncové fráze. Na tomto obrázku je zpěv zobrazen ve formě spektrogramu. Na ose X můžete vidět čas v sekundách, na ose Y frekvenci v kilohertzích. Toto je kompletní zpěv. Stenadi však často svůj zpěv zkracují, a to tak, že vynechávají část nebo dokonce celou koncovou frázi. Lišit se může i počáteční fráze. Každý stenad ve svém repertoáru zpívá 1 až 5 typů počátečních frází. Zpěv stenadů obecných zní takto. Stenadi spolu také mohou během zpěvu interagovat. Pokud k té interakci dochází, nazýváme to přespíváváním. Pokud k ní nedochází, označujeme to jako solový zpěv. Tato práce využívá dat, která byla získána pro metodu individuálního akustického monitoringu, a to na lokalitě nedaleko obce Vyžina ve středních Čechách. Tato lokalita se skládá převážně z luk a polí a rozlohou zabírá zhruba 1 km čtvereční. Nahrávání na lokalitě probíhalo v letech 2019 až 2021. Získané nahrávky byly poté analyzovány v počítačových programech Excel a Avisoft SAS-Lab a přítomní jedinci byli identifikováni na základě svých repertoárů. Na horním obrázku je ukázka programu Avisoft SAS-Lab, ve které je zobrazen i zpěv. Jde o nedokončený zpěv, kterému chybí poslední tón koncové fráze. Na dolním obrázku je repertoár samce, který se skládá z 2 typů počátečních frází. Právě díky podobě repertoáru jsme schopni stenady identifikovat, jelikož repertoár každého samce se liší. Následně byl každému samci přiřazen unikátní kód. Tento repertoár tedy patří samci s kódem 3319. Já jsem se poté zaměřila na zpěvnou aktivitu a množství zpěvných interakcí v průběhu hnízdní sezóny. Nejprve jsem analyzovala vybrané informace dostupné z nahrávek, a to v programu Excel. Zaměřila jsem se na počet získaných nahrávek, počet nahraných samců a také jsem porovnala jednotlivé typy interakcí. Svá data jsem následně zaznamenala do tabulek a vytvořila z nich grafy.
Poté jsem se zaměřila na rozdílnost struktury zpěvu při solovém zpěvu a přespívávání. Proto bylo nutné nejprve vybrat vhodné nahrávky, a to podle délky a kvality. Tyto nahrávky jsem následně analyzovala v programu Avisoft Saslab a zapisovala jednotlivé varianty zpěvu, které byly přítomné v nahrávkách. Pokud šlo pouze o počáteční frázi, označila jsem ji písmenem A. Pokud šlo o nedokončený zpěv, kterému chyběl poslední tón koncové fráze, označila jsem jej písmeny A, B. A kompletní zpěv jsem označila písmeny A, B, C. A nyní už k výsledkům. K největší zpěvné aktivitě dochází u standardů obecných v průběhu května. Naopak v červnu následuje výrazný pokles, který je opět částečně vyrovnán v červenci. Na tomto grafu už můžete vidět rozdíl mezi počtem získaných nahrávek solového zpěvu a přespívávání. Solový zpěv je zobrazen zelenou barvou, přespívávání modrou barvou. K největším rozdílům dochází uprostřed hnízdní sezóny, kdy počet získaných nahrávek solového zpěvu výrazně převyšuje počet získaných nahrávek přespívávání. Nejvíce se ty hodnoty přibližují na okraji hnízdní sezóny, zejména v březnu. Šedou barvou je znázorněn počet nahraných samců. Nejvíce jich bylo nahráno v květnu, naopak v červnu následuje opět výrazný pokles. Tento graf znázorňuje frekvence změn, tedy to, jak často standardy měnily mezi jednotlivými variantami zpěvu. K častějším změnám docházelo při přespívávání. Na tomto grafu je znázorněno zastoupení jednotlivých variant zpěvu. Je zřejmé, že dochází ke změnám mezi solovým zpěvem a přespíváváním. Nelze však vyvozovat konkrétní závěry. Nyní bych ráda shrnula dosažené výsledky. K největší zpěvné aktivitě dochází u standardů obecných v květnu. Naopak v červnu následuje výrazný pokles zpěvné aktivity. To pravděpodobně souvisí s rozložením hnízdění. K prvnímu hnízdění dochází již v dubnu, proto po jeho konci, tedy v květnu, standardi zpívají více a připravují se na počátek druhého hnízdění. Druhé hnízdění se děje zpravidla v červnu, proto zde následuje výrazný pokles zpěvné aktivity. Co se týče poměru solového zpěvu a přespívávání, k největším rozdílům dochází uprostřed hnízdní sezóny. Naopak nejvíce se hodnoty přibližují na jejím okraji. To je pravděpodobně způsobeno tím, že na začátku hnízdní sezóny samci vytváří svá teritoria. Dochází tedy častějším s přímým zpěvným interakcím. Naopak uprostřed hnízdní sezóny jsou teritoria již ustálená. Samci však stále musí zpívat a teritoria hájet. Struktura solového zpěvu a přespívávání se liší. Je pravděpodobné, že standardy častěji mění mezi jednotlivými variantami svého zpěvu při přespívávání. Zatím však nelze vyvozovat konkrétní závěry. Je nutný rozsáhlejší výzkum, který by výsledky mé práce potvrdil, případně doplnil. Má práce nyní slouží jako vhodný zdroj informací o zpěvné aktivitě a interakcích standardů obecných. Jejich výsledků je možné použít například pro plánování dalšího nahrávání nebo jako podklad pro budoucí výzkumy. Svou prací jsem také ukázala, že metodu individuálního akustického monitoringu je možné použít pro sledování přirozených interakcí neznačených standardů. Tato metoda se tedy jeví jako vhodná i pro výzkum chování jedinců. Děkuji za pozornost.